Milí příznivci litovelského piva, dnes se podíváme na výjimečný fenomén posledních let, a to jsou zelená piva. Jejich obliba neustále stoupá, a proto i my v Litovli už třetím rokem vaříme zelený ležák Patrik. 11-stupňovým zeleným pivem slavíme svátek svatého Patrika i velikonoční dny. Proto máme u nás v Litovli se zeleným pivem spojeny první jarní svátky. Poprvé jsme toto pivo uvařili v roce 2014 po velmi dlouhém a pečlivém vylaďování všech chutí. Aby naše zelené pivo bylo ryze přírodní, proto všechny jeho chutě, aroma a další látky jsou tvořeny z čistě přírodních surovin. Přesné složení tohoto piva je pochopitelně výrobním tajemstvím, ale i vy můžete po určitém prozkoumání zavnímat podtóny především citrusových plodů. Litovel Patrik si nejlépe můžete vychutnat z čiré sklenice, které vynikne jeho úžasná smaragdová barva a příjemná svěžest.